Ahojte u dalšího videa, druhého ze hry Spore. Tohle video už natáčím podruhé, protože se mi nepovedlo, pořád jsem umíral. Vám to ukážu, podívejte, jo. Tady 12 smrtí. Takže ale nehrám radši. No, takže já jsem pořád umíral ten jed, já jsem se ho pořád snažil sbírat a umíral jsem kvůli tomu. Takže to natáčím podruhý. No, hele. Au, neříkejte mi, že hned umřu. Nechci umřít zas. Zabiju ho, jo. Mám novou část. No, abych chtěl jet na nějaký ten jed potřebuji. Jed. Teď už asi jed nebudu mít. To není dobrý. To mi vadí. Co? A jed potřebuji. A je po mně. No, tohle video bude jenom 10 minut. Já si udělat radši se vyvinu videem. Takže my jsme si udělali takhle, to se mi moc nelíbí. Uděláme si to trojokýho si uděláme. Se mi líbil, když jsem se díval na to video minulý. A nebo ne, děláme si normálně jednookýho si dáme, ne? Ne, takhle. Takhle dojít oči. Ne, tak ne. Takhle dvojokýho dáme. A dáme mu. Trysku můžeme dát. V době jsme rychlejší a to jsem potřeboval, to mě vždycky vadilo. Tak naším záškodníkem jdeme dál hrát. Ještě je změna. Být takový a být takový. To je změna. Tečemu. Tady v proudu. Jsem podle mě utekl. Tak to mě solidně zabili. Jak to bylo kruto přísný. Ještě takový druhé po mně. Tak jdeme někoho zabít. Au, ne. Je po mně, že jo? Ne, máme. Teď se mě to dotkne, ale po mně. Se mě to dotkne, ale po mně. Tak jako, ne. Ježiš, tak to bylo dělé. Rychle, nejste. Mě trochu přidalo životy. Ne. Zabiju tě. Jsou maso. Aspoň jedno sežer. Prostě nemůžu trefit. Tady, maso. Jsou malý buňky. Ne. To jsem taky dobře sundal.
na botu. Máme ale elektřinu, což se hodí. A nemáme ten jed, ten mi vždycky pomáhá. To je poprvé, co nemám jed. Ten mi jako jediný chybí. A už mám úplně všechny čas. A zabili mě za tím štvou. Je tam strašně moc a pořád do konečka zabijou. Třeba nějaký DNA, podívám kolik DNA. Tady tam je hodně moc. A zadal jsem. Teď si možná mohl. Ne, tady je jeden. Tak pojď. Jupi, jet konečně. Ten jsem potřeboval. Wow, to lidé. A tebe zabiju. Otravuješ. A za to. Wow. Tak, to se radši vyvinout. Tak, půjdu se vyvinout a jdem. Takže tohle dám pryč, dáme mu jed. Tohle dáme pryč. Zkusit dát tu elektřinu. Oh! To je kruto přísný. Tak jo, tohle mu všechno dáme. Dáme mu ještě nějaký ale to je řasy. Wow. Barvu necháme. Tak a jdeme hrát. Ještě minutu a půl budeme hrát. A jsem ještě nikdy nebral elektřinu. To je poprvé, co jsem si vzal elektřinu. Wow, no. Mně se zdá, že je to poprvé. Wow, jsme hodně velcí. Ty malý to vždycky úplně usmaží. Počkej, je zabij. Ne, nezabijal. No, už končíme, takže čau. A uvidíme se v dalšího videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte like, odběr.
A příštího videa čau čau.